Mača přijde do prodejny a říká, dobrý den, prepáčte, máte také tě fitlopty velké? Také tě velké fitlopty? Nemám. Jaj. A také tě podložky na jogu nemáte? A ona, já tu predávám alkohol můj. Jaj. Tak dvě flaše borovičky, ale boh ví, že jsem chcel cvičit. Blondýna jede v autě a teď si všimne dva chlapy, úplně stejný, tak zastaví, stáhne okýnko a říká, Ježíš, vy musíte mít tak hodný rodiče. Oni vás i v tomhle pokročilém věku oblíkají úplně stejně. Stejný blůzičky, stejný čepičky. A frajer, takže si připravte doklady. Tři myslivci sedějí v hospodě, jeden říká, chlapi, já mám nejchytřejšího psa v republice. Já mám českýho fouska, rozumíš? A jdu s ním do lesa a najednou kňour, ale takovejdle. Tak sundám pušku, zlomím, že nabiju, šahnu, já nechal patrony v hájovně. Tak jsem řekl Čoklovi, Argo, sedni. Dal jsem mu očuchat tu pušku, hele, on odběh, za 12 minut přilít z hájovny a přines mi patrony. A druhé říká, no to mám chytřejšího psa, já mám ohaře. Jdu s ním do lesa a najednou jelen, no ale vidlák. Říká, musím tě zhasnout, kamaráde. Šahnu, puška nikde. Tak jsem řekl Čoklovi, Bene, sedni. Dal jsem mu očuchat ty patrony, Čokl odběh. Za 31 minut přilít z domova úplně splavený a přines dvě pušky, abych si vybral, kterou budu střílet. A třetí říká, no tak to mám nejchytřejšího psa já mám rottweilera. A jdu s ním takhle na oblídku revíru v létě, viď, teď upnutý v té kamizole ještě s mojí starou. Říkám, nevykoupeme se v rybníku, když je takový vedro? A ona, no to bych ráda, ale pardon, nemám plavky a bez plavek do toho žabince. To mě nikdo nedostane, to je o nějakou nemoc. Tak jsem chyčokla za obojek, sundal jsem jí bombardáky. Dal jsem mu očucha čerta, pustím ho. Hele, za 6 minut přilít z domova a přines plavky. Ne. Přitáh souseda za koulem. Přijde inspekce do blázince a teď odevřu na pokoj a jeden tam sedí na posteli a... Co to je? On myslí, že každou středu jezdí do Hamburku s kamionem. Aha, jo, tak jdou vedle, tam sedí druhej na posteli, drandí si Karla. On říká, Ježíš, a co tenhle? No ten, když odjede do Hamburku, tak ten mu zatím chrápe ze starou. Přijde pán na vyšetření na urologii a pan doktor říká, už jste u nás někdy byl? Ne, ještě ne. Aha. Onanujete? Jo? Často? No to když mám chuť, ono to neškodí. Tak s tím musíte přestat. Proč? Já vás jinak nevyšetřím. No a chlap si doma takhle listuje v novinách a manželce říká, tak si představ, že když takhle člověk zemře, tak se většinou převtělí do nějakého zvířete a vrátí se jako nějaký zvíře. A manželka říká, no tak já, kdybych se znova narodila, tak já bych chtěla být třeba kráva. A on, ty mě asi vůbec neposloucháš. A dvě blondýny takhle slaví Silvestra spolu a jdou zlitý úplně jak dogy domů. A jdou kolem hřbitova, jedna říká, Lído, mě se chce hrozně kakat. A víš, že Máňo mě taky? A kam půjdem? Na hřbitov, tam nikdo není. Tak přelezou přes zeď, sundaj bombardáky a... Hele, Lído, a čím se utřeme? Já se utřu kalhotkama. Já ne, já mám kalhotky za 2500, víš, takže já přitáhne nějaký věnec, který nahmatá. Ráno se potkají chlapi od těch ženských a jeden říká, hele, tak ta moje Esmeralda přitáhla v 2:30 úplně na plech a bez kalhotek. A druhý říká, no, moje přitáhla taky v 2:30, úplně na kaši, bez kalhotek a u prdele nápis, všichni vzpomínáme hasiči Boršov. Pán se ožere na Silvestra, ale úplně na plech. A teď otevře oči a koukne pod sebe a vidí jenom bílý mraky, sedí na mraku a... Já jsem se uchlastal. Na Silvestra, no to je super, tyve.
Ježíš, mladý se takhle uchlastat, trapný. A teď vidí, letí anděl a on mu říká, prosím tě, vrať mě zpátky. Já ještě nechci být mrtvý, jako víš co to. On říká, to já nerozhodnu, to musí šéf. Tak pán Bůh koukne, co pak? No, já jsem se uchlastal, to je blbý, já chci zpátky. A on, ne, jako Františka už tě zpátky vrátit nemůžu. Jako můžu tě vrátit jako nějaký zvíře, to ještě jo, ale jako Frantu ne. Ty vole, jako cokoliv, to já nevím, si vyberte. No, tak slepice, jo, beru, jasně. Tak na zemi jako slepice, a teď jde po dvorku a. Čumí a. Teď ho začne bolet břicho a. Přijde druhá slepice a to je vajíčko, zatláč. Tak zatlačí a vypadne z něj vajíčko a dobrý, ale během chvilky zase bolest a. No tak už zatlačí, najednou si takhle někdo zaklepe, odevře oči, nad ním manželka. Vstávej ty dobytku, ožralej, sereš do postele. No takhle se ožerou jezedáci a jeden říká, hele, už jste někdy zkoušel s krávou? On říká, ještě ne. Pojďme si teda vsadit, kdo to s ní vydrží díl. Dobrý, se vsaděj, zaleze první ke krávě, vyleze asi za půl minuty a říká, kluci, já to vzdávám, to je nesmysl, to je blbost. Jde druhej, vyleze za půl hodiny a říká, no, dva kusy, ale je to divný teda, člověče. Čekají na toho třetího, dvě hodiny, tři, furt nic. Tak jdou domů, ráno jdou do práce, on teprve vychází z té maštale, celý se klepe. A říká, ty jsi tam pigloval celou noc, jo? A on, já jsem ho omylem strčil do toho dojícího zařízení a ono to automaticky vypíná po 10 litrech. Přijdou manželé do poradny k doktorovi a říkají, pane doktore, nám vůbec nejde sex, ale vůbec. Vůbec nám to nejde. Doktor, mladá paní, pojďte první, pán počká v čekárně, pojďte mladá paní. Odložte si do spodního prádla, prosím. Tak, tady se položte. Zkuste si dát jednu ruku za hlavu. Ne, tak pokrčíme nožičky a malinko od sebe. Ne, tak radši se otočíme na bříško. Tak, a vyšpulte na mě jako zadeček. Ne, tak udělejme kočičí hřbetu, děláme. Kočičí, tak se oblékněte, zavolejte manžela. Tak přijde chlap dovnitř a ten doktor, tyhle, tak to fakt nejde, bo. 65-letá paní flákne to s ní na ulici, tak ji odvezou do nemocnice a ona v tom kómatu najednou vidí pána Boha a říká, proč si mě bereš k sobě? A on, ne, já si tě neberu. Ty tady budeš ještě 19 let, 30 dní a 18 hodin. Takže máš času mraky. A ona se probere z kómatu a zavolá si ještě do nemocnice plastického chirurga. Ten jí to vytáhne o 10 čísel doprava, o 30 dozadu. Nechá si ušít nový prsa, ostříhat, nabarvit vlasy, nalakovat nehty, nalepit řasy, vyleze před nemocnici. Pum, sanitka je po ní, že? Teď vidí toho pána Boha a říká, si děláš srandu? Si říká 18 let a on, sorry, já tě nepoznal, vole. Bavili si dva kamarádi, jeden říká, tyhle, ta moje stará, ta se po dítěti vyžrala, ale tak. Ty vole, to je koule, ty vole, já už na ní nemůžu ani koukat. A ten druhý říká, no tak tohle já neznám, protože my máme s Magdou dvě děti a i po těch dvou dětech má furt krásný, dlouhý, štíhlý kozy. Pán se takhle ráno probudí po Silvestru a teď kouká. Rozmácená linka ve obejváku. Na posteli slečený prostěradlo, tak už tušil, co se stalo. Na zemi roštípaná televize, nablito v předsíni. A říká, ježiš, to jsem to asi. Teď kouká nějaký lísteček na nočním stolku. Miláčku, šla jsem ti pro čerstvý rohlíky a pro noviny odpočívej. No ta už se asi zbláznila, chudák. Tak jde za dětma, ty tam hrajou něco na televizi a on říká, děti, byli jste doma, když jsem přišel včera? Jasně, byli. A co se dělo? Tady jsi to všechno rozmlátil, pak se spoblinkala usnul si. Aha. A co maminka? Maminka ti chtěla slíknout kalhoty a ty jsi řval, nešahy na mě ty štětko, já jsem šťastně ženatej. A pan primář přijde na vizitu a dobré ránko, tak s čím pak jste tady u nás? Hemoroidy. No a co vám s tím dělají?
No, každý ráno přijde sestřička, má takovou špejli, na konci vatičku, do tinktury, takhle mi to namaže a... A potřebujete něco? Ne, děkuju. Dobrý, a vy? Taky hemoroidy. A co vám s tím dělají? No, jako kolegovi, no, přijde sestřička, špejli, vatičku, do tinktury, namaže mi to. A potřebujete něco? Ne, děkuju. A vy? Krční mandle. A co vám s tím dělají? No, každý ráno přijde sestřička a špejli na konci vatičku do tinktury. A potřebujete něco? Jo, kdyby zítra začínala u mě. Jak Bača říká svojí kamarádce, Terka, tak ti povím, teda, pěkná si takto. Pěkné vlasy máš. To ti přistane také vlasy. A šaty máš pěkné, naozaj. Vlasy, šaty, pěkné, pěkné, pěkné. A topánky pěkné, pěkné. Pěkná si, tak to ti to velmi přistane. A ona, Bača, ty ma chceš jebať? Jaj, aj múdra si, aj múdra.